Tak, dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska jsem si pozval svoji drahou kolegyni Paulu Fasaty. Ahoj Paulo, vítej. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Tak a na zdraví. Nevyhneš se zelenému čaji. Čau. Tak, my teďka 26.1. děláme konferenci Osobní růst, což je taková naše největší konference roku. A oba s Paulou tam budeme jako řečníci. A takhle bych právě chtěl Paulu představit, protože ona je náš hlavní expert v GrowJobu na výchovu, partnerské vztahy a na zvládání emocí. Takže to budou všechno témata, které bych chtěl s tebou tady dneska probrat. Já se moc těším, děkuju. No a jinak, když Deep Talk doposloucháte, tak na konci pro vás ještě budu mít takový drobný malý dárek právě ohledně té konference. Takže 26.1. bude konference a teďka už pojďme na obsah toho dneška. Kdybys měla vzít za tu dobu, co už se věnuješ tématu vztahu, výchově, emocí, tak co je nejdůležitější pro to, aby člověk vlastně byl spokojený ve vztazích? Spokojený ve vztazích, no, je to hodně široký téma. Když ho úplně zúžím na nějaký minimální jedno pravidlo, tak asi to, aby měl dobře nastavený svůj vztah se sebou a ke svůj světu. Vztah se sebou. Začít to... prostě u sebe. Když budu sám vyrovnaný, tak budu mít větší šanci, že budu mít vyrovnaný vztah. Když sám budu nevyrovnaný, tak pravděpodobně ani ten vztah to potom neustojí. A stejně tak ty děti. No tak ty to odnesou úplně nejvíc, že jo? No, tam se potom člověk může snažit, jak chce, ale děti odezírají všechno to, co my děláme. Mnohem víc než to, co říkáme, na tom skoro nezáleží, ale na tom, jak se cítíme, jak máme nastavený svoje vztahy, to oni odezírají a kopírují, přebírají to. Ty říkáš začínat u sebe, takže by se dalo říct, že nejlepší způsob, jak vychovat dítě, je vychovat sebe pro začátek. No rozhodně. To je, okay. To bylo takový naše motto vlastně, i když jsem začínala dělat workshopy, tak vlastně nejlepší osobní růst je skrz děti, skrz to, že vychovávám sama sebe a ty děti to pak fakt jenom přebírají. Jinak naše workshopy o výchově se jmenují Co ví věda o výchově? A je to vlastně téma, který v cizině se tomu říká evidence-based parenting, jak vychovávat děti na základě toho, co ví věda o tom. Pro nás vlastně v GrowJobu ten evidence-based přístup je hodně důležitý. Tak co, jak vypadá vlastně dneska věda? Kolik je studií o výchově dětí, jejich dostatek, těch zdrojů hodně? Rozhodně jejich dostatek. Je to obor, který neskutečně kvete. Vlastně v době, kdy já jsem to začínala řešit a kdy jsem vlastně i začala dělat tyhle ty workshopy, tak už to bylo na vzestupu, to je nějakých 7 let zpátky, kdy jsem byla těhotná právě s první dcerou a sama jsem dodělávala v té době doktorát a ležela jsem v těch studiích a začaly na mě různý lidi pálit různý informace o tom, co mám a nemám dělat, že jo? A byl v tom strašný chaos a teď já už jsem nevěděla. Mlatě, nemlatě, chval je, nechval je. Přesně, přesně, jest tohle, nejest tohle, tuhle hudbu dávej si na břicho, tamhle to. Prostě toho fakt neskutečně moc. A já jsem pak už jenom věděla, že potřebuju nějaký jedno měřítko, podle kterého pojedu. A tím, že jsem byla právě ponořená v tom vědeckém světě, tak to pro mě bylo vlastně jako to nejpřirozenější na to nasednout. A v té době právě vyšla tvoje knížka Konec prokrastinace a v okamžiku, kdy jsem ji přečetla, tak jsem věděla, že to je to ono, to je to měřítko, takhle to chci dělat i s těma dětma. No a pak už vlastně jenom nějakým přirozeným vývojem. To byl krásný příběh, že jo? Ty jsi nám nějak napsala, udělala jsi pro nás, jakoby jo. Pro členy našeho týmu, takovou dvouhodinovou jako workshopek, vlastně jako ochutnávku a mě se to strašně líbilo, od té doby spolu spolupracujeme, už to je kolik let, už to je taky co? No je to nějakých těch 7 let to bude. Fakt? Zhruba, co ti vyšla knížka a vlastně to bylo právě tak, že mě to jako neuvěřitelně zajímalo, jak to udělat, aby člověk měl nějaký informace, o který se může opřít, který nejsou prostě od paní na pískovišti nebo z nějakého sociálního webu, sítě, která ti poradí nějakou nesmyslnou taktiku a informaci, která potom s tím dítětem může nějak i zamávat, může být škodlivá třeba. Což přesně, jestli na to můžu zareagovat, tak asi bude ten problém, že ve všech oborech je spoustu mýtů,
nepodložených věcí, které si lidi sobě říkají, ale u těch dětí to ještě může udělat to, že nejenom, že poškodíš sebe, jo, když ty budeš sama sebe léčit bazénovou chemii a budeš věřit, že ti to zlepší zdraví, tak OK, je to problém, ale když tu bazénovou chemii budeš dávat tomu dítěti, tak je to ještě jako level horší, že? Protože vlastně nepřímo ubližuješ někomu ještě jinému. Takže... No přesně, to je ta neuvěřitelná zodpovědnost, no, taková jako věc, která se netýká už jenom nás, ale ty další generace. A mě to strašně štvalo, jako se, já jsem chtěla najít někoho, kdo mi to právě nějak jako takhle přelouská, protože i v tom vědeckém světě to není tak jednoduchý, že jo. Některé ty věci si protiřečejí, ty teorie nejdou úplně jako vždycky stejným směrem. A já jsem vlastně hledala v té době někoho, nějaký institut, který by mi to přežvejkal takhle. No a nikde nebyl, tak jsem to prostě... Tak jsme si to museli udělat. Založili jsme institut Lepší rodina, mu říkáme. A vlastně hlavní poslání je dělat teda dobrý vztahy a dobrou výchovu. No ty vztahy se na to právě nabalily potom, protože jako začalo to sice tou výchovou, ale výchova... přirozeně nasedá na to, jaký je vztah mezi rodičema a je to nějaký takový jako základ, ze kterého to dítě čerpá nebo na kterém ono roste. A postupně se k tomu právě přidalo ještě téma emocí, protože právě pro ten partnerský vztah je zase ještě základ to, jak já se chovám sama k sobě, jak k sobě přistupuju, jak zacházím se svým vnitřním světem, se svýma potřebama, emocema. Jak to já sama umím zvládnout a nastavit si svůj vztah ke světu, že jo? A potom vyjít ze sebe a mít nějaký vztah s partnerem a pak v následnosti na to mít s ním dítě a nějakým způsobem ho vychovávat. Ono to jako no je to jakoby krásně. Velmi komplexní, že jo? Protože to má spoustu proměnných. A to, co já vnímám i třeba u svých kamarádů nebo tak jako málo kdo má všechny ty proměnný OK. Jo? Málo kdo... že bych viděl někoho, kdo je sám vyrovnaný a má ještě vyrovnanýho partnera a pak má jakoby, to tak, je to docela taková velká věda dneska. A zároveň nás to nikdo pořádně neučí. No, nejenom dneska a neučí. No, jako někdo má to štěstí, že se narodí do vyrovnaný rodiny a má skvělý rodiče, který mu předají vzorce, který může vzít a použít a nemusí se nikde složitě vzdělávat. Ale jako já se hlavně teda setkávám s těma lidma, který tohle štěstí nemají, že? Který přemýšlejí kriticky o tom, co se jim třeba dělo doma a to nemusí být žádný traumata velký. To, rozhodně to není o tom, že bychom jako nějak zatracovali naše rodiče, oni dělali to nejlepší, co uměli, ale prostě doba byla trochu jiná a celkově třeba ten komunistický odér se ve výchově odrazil hodně v tom, na čem se shodují psychologové, že rodiče chtěli hodně u těch svých dětí dosáhnout nějaký síly, nějakého výkonu tím, že se potlačovalo to, co v nich bylo jako slabý, nějaký emoce, které úplně nenapovídaly tomu, že by tam byla nějaká síla, ale on ten princip je vlastně přesně obrácený. Tam je potřeba jako zpracovat to, co je slabý, otevřít. Jako zranitelnost vlastně zvládat, než třeba, že se třeba, i popírat. No. Emoce, jako je vztek, jako je schopnost odpouštění, jo, jako je nějaká schopnost zpracovat tyhle ty jako společensky takzvaně nepřijatelné emoce, jako je strach třeba a podobně. A u sebe nebo u toho dítěte? Nebo no tak u sebe první a pak u toho dítěte, že jo? Ale právě dost často rodiče naší generace měli pocit, že když se bojíme, tak nám musí říct, neboj se, jdi do toho, to dáš. A vlastně úplně jako vytlačili tu emoci, která tam pořád byla. Prostě říct člověku, který se bojí, neboj se, nefunguje. Tam je potřeba ošetřit ten strach, pracovat s ním jiným způsobem, než ho takhle jako poslat někam a tvář se jenom, že jsi silný. Tohle to není ta cesta. A to je právě ale něco, co se teďka v té naší generaci hodně otvírá, že to lidi cejtějí, chtějí to dělat jinak, ale vlastně nevědí jak, protože je to nikdo neučil. A tak prostě chodí na workshopy, čtou knihy a řeší tohleto téma. Akorát, že je v tom právě pořád takový jako dost chaos. A můj cíl je to co nejvíc uklidit a používáme k tomu právě ty vědecké teorie, které jsou ale
ověřený z velkých pracovišť, ideálně postavený na nějakých metaanalýzách, na dlouhodobých longitudinálních studiích, ne prostě takový ty jako krátkodobý, jednorázový, aby se právě nedělo moc často to, že se jako něco zjistí a pak se to jako za chvíli zjistí jinak a promění se to. Tyhle ty věci, ze kterých já čerpám, jsou z pracovišť třeba manželů Gottmanových, který na tom pracuje 40 let a je to hvězda na poli párový terapie. Vyšla moje kniha, že jo, 7 principů spokojeného manželství, kterou já sám považuji za jednu z nejlepších knih, o kterých jsem četl o stazích právě, protože tam má ozdorovaný ty studie a není to jakoby vycucený z prstu. A on je úžasný, on je prostě člověk, který tím žije, který mu prošlo pod rukama několik tisíc párů, který fakt jako prozkoumal do hloubky a vlastně postavil celou tu svoji teorii a ten svůj institut na pozorování toho, co dělají ty spokojený páry. A ne naopak, protože do té jeho doby se vlastně hodně těch psychoterapeutických směrů zaměřovalo na to, co dělají ty špatný páry nebo ty nespokojený páry špatně a co se má jakože odstranit. Ale když odstraníš ty špatný věci, jak jsi v nějakém bodu nula a pak potřebuješ ale ještě to překlopit do nějakého pozitivna. A ten Gottman vlastně zjistil nějakých 7 základních principů, který jim fungovaly a který je dobrý dostat do každého vztahu, aby rost, aby nějakým způsobem kvet a umí, je známý tím, že umí i páry před rozvodem vrátit do stavu, kdy jsou spokojený zase a kdy opravdu ten vztah zase začne fungovat. Ty máš teda 3 velký témata, tak já bych chtěl zpracovat všechny v tomhle rozhovoru. A co ti dává smysl, kde začít? U výchovy, u vztahu nebo u té práci sám na sebe? No, možná ta výchova je taková... Začnu výchovou. Taková, která vlastně dává jako takový to nejviditelnější měřítko, nebo jako ten výsledek, který vidím jako velmi rychle v komunikaci s těma dětma. A je to jako ta největší zodpovědnost, takže možná bychom na to měli nejvíc prostoru. Tak... No, když jsem se tě ptal, na co se ti rodiče hlavně ptají na těch tvých kurzech, tak jsi mě říkala, jakoby, jak mluvit s těma dětma a pak jsi říkala, jak na ně nekřičet, nebo respektive, jak na ně méně křičet, tak jak teda líp komunikovat s dětma, nebo... No, klasický rodič, který přijde na workshop, tak především očekává, že se naučí, jak se míň hádat s dětma. Je to téma, který probíhá v každé rodině. To tak prostě je to přirozená věc, že děti mají nějaký odpor vůči autoritě rodičů a rodiče... Jsem měl taky, no. Rodiče se nějak s tím musí vypořádat. A teď jde o to jak. A ono se právě zjišťuje, že ale podle těch studií tohle to není to jádro, na který bychom se měli ve výchově soustředit. Že úplně nejdůležitější věc je budování vztahu. Byl třeba dělaný jeden výzkum na to, jaký jsou priority v těch rodičovských kompetencích a rozhodně to nejsou nějaký komunikační strategie nebo dovednosti, ale na prvním místě se umístila schopnost vyjadřovat lásku a přijetí těm dětem, což pro spoustu rodičů je velký překvapení, nebo právě, že možná to zní tak banálně, že jim přijde, že to je přece jasný, ale vlastně, když se jich potom ptám, jestli to doopravdy dělají, jestli fakt i třeba fyzicky vyjadřují těm dětem to, že je mají rádi, jestli s nima tráví dostatek času, tak často slyším, ne, to je přece jasný, že je mám rád, to jim nemusím říkat, nebo my nemáme spolu jako dlouhý čas, ale máme ten kvalitní a to je to důležitý. A ono se ukazuje, že to úplně tak u těch dětí neplatí, že i ta kvantita toho času, nejenom ta kvalita, je důležitá, že se to tam prostě nedá obejít úplně. A to, že jim to opravdu řekneme, že máme rádi, a to může být jako různá forma, jo? Ne každý, zvlášť třeba otec, je schopný říkat dítěti, mám tě rád, ale může to dát najevo nějakou svou formu. Já to svým otcovi řeknu, ať mě to říká víc. Jo. On poslouchá většinou deep talky, takže otče,
Ne? Jo, jo. Co tomu říká syndrom nedomazlených dětí, ne? Jasně. No, já třeba mám jakoby skvělý rodinný zázemí, takže já jsem vlastně měl ohromný štěstí, že naši vlastně jakoby spolu fungují skvěle. A akorát pak právě často i třeba na konzultacích já mám klienty, který takový štěstí neměli. A ten syndrom nedomazlenosti, tak co se s tím dá dělat pak třeba v dospělosti, když už vlastně člověk jako dospěje a tohle štěstí neměl, tak... No, já myslím, že důležitý je uvědomit si hlavně to, co jsme už řekli vlastně na začátku, že ty rodiče dělali, co mohli. A že v té době, v té situaci, ve které byli, to dělali tak, jak uměli a nedávat jim to za zlý. To je prostě takový východisko. No a potom jsou různé možnosti, kdy ale člověk musí jako vycházet ze své komfortní zóny a překračovat nějaké svoje hranice, na které si třeba zvyknou, že se tam tyhle ty věci nedějou, nevyjadřují a prostě jít za tím rodičem a zkusit to. Zkusit otevřít tohle téma klidně a říct prostě, hele, mě tohle chybí, jak jste to měli, nebo proč jste to dělali takhle, ale to ne každý už zvládne. Ale už to prvotní odpuštění, dejme tomu, když to tak nazvem, může jako zásadně pomoct v tom, že člověk to prostě pustí a řekne si, tak dělali, co uměli a já to třeba zkusím jinak. A to je právě ten přístup, se kterým se teďka já setkávám úplně nejvíc, že oni to chtějí dělat, ta současná generace to chce dělat trošku jinak. Okay. A hledá jak. Nemůže to pak zase člověk přepálit na tu druhou stranu? Že zase, když člověk jakoby ty děti bude moc jakoby mazlit a moc jakoby dávat tu lásku, tak nezvyknou si zase na to a nebudou pak zase jakoby, když pak ten rodič na chvíli bude pryč, nemůže to mít jako nějaký backfire jako v té druhé tý? No, na to se lidi často ptají a nemůže. Je to tak, že musíme si konkretizovat, co to znamená dávat jim tu lásku. Jo? Pokud to znamená, že jim budeš dávat jeden dárek za druhým, což někdo tak může chápat, jo? Tak, jo, tak tam je to pojďme vysvětlit, co to vlastně znamená, přesně, tak aby to nemělo špatný ten. Přesně. Tak v takovémhle případě by to špatně být mohlo, nebo téměř určitě bylo, ale to vyjadřovat někomu druhému, že ho máme rádi, zajímat se o to, jaký je, jaký má potřeby, jaký má emoce a přijímat ho takovýho, jaký je, to je pro mě ta esence té lásky. A tohle nemůžeš nikdy přepálit. A ani se ti to jako nemůže stát vlastně, i kdybys chtěl, protože ono to je vlastně docela náročný. A náročné věci musíme vlastně jako víc ze sebe tahat, než že by to z nás nějak jako šlo samo, takže to se nepřepálí tohle. A když tohle toho mají ty děti dost, tak mají ten nejdůležitější základ, který potom právě můžou použít a tam jako rozmazlit dítě tímhle nejde. Rozmazlit dítě jde tím, že mu budeme dovolovat různé věci, v uvozovkách dovolovat, protože to bychom se taky mohli dlouho bavit o tom, co to znamená. Když mu budeme dávat platit věci, jo, to jsou věci, které můžeme velmi lehce přehnat. Ale v tomhle smyslu... Jo, takže takový to přijetí, že vlastně s ním vytvoříš nějaký hezký vztah, tak vlastně tím nic neskazíš. A naopak si tím vytvoříš tu základnu na... jejímž základě teda potom budeš moc pracovat s tím, když přijde nějaký problém. To dítě tě bude chtít mnohem víc poslouchat, když tě bude mít rádo z těch situací předtím a bude si tě vážit, bude si vážit tvých názorů, tak bude chtít slyšet tvůj názor na tu věc mnohem víc, než když nebudete mít blízký vztah, budete od sebe daleko. Pak bude nějaká krize a ty už mu to tam nenacpeš. A to je právě to, že ta komunikace je až jako nějaký několikátý místo za tím letím, za tím budováním toho vztahu. My tomu říkáme budování databanky pozitivních zážitků, kde se to vlastně vychází z pozitivní psychologie, kde se právě jako zabudovávají ty nejdůležitější věci do toho vztahu a na tom se to pak fakt už dá postavit. Super. Myslím, že tohle hodně popisuje i knížka Dítě na vlastní pohon. A kdybys možná popsala tu jako hlavní myšlenku téhle knížky, protože já, když jsem to četl, tak jsem vlastně zjistil, že to není úplně jakoby samozřejmý, nebo respektive, že ta myšlenka zatím je daleko hlubší, než by člověk čekal.
Ta knížka je úplně nadupaná, to je prostě co odstavec, to nějaká jako celkem zásadní myšlenka a je tam spousta konkrétních příkladů, protože ty dva autoři s těma dětma pracují, mají tisíce příběhů dětí za sebou. A základní myšlenka je to o tom, že takový ten trend, kdy se rodiče snaží děti hlídat na každém kroku, řešit každou jejich situaci, směrovat je do toho, kam budou chodit na kroužek, od toho třeba, co budou mít na sobě, přes ty kroužky až po to, kam budou na školu, po ty důležité věci, tak se ukazuje jako neúplně dobrý, respektive spíš zhoubný, protože děti nejvíc ze všeho potřebují mít pocit, že mají kontrolu nad svým vlastním životem. Mm-hmm. A to neznamená, že bychom my rodiče měli nulový vliv na ně. My tam máme být jenom v jiný roli. Jo? Tam je, to jsou velmi jemné niance, ale my nemáme být v roli kontrolora, ale nějakého spíš konzultanta. Jo, takže jestli to můžu, ten rozdíl mezi vnější a vnitřní motivací. Že vlastně jo, jako ten pocit kontroly, že dneska jsou studie o tom, že právě pocit kontroly, když ho člověk nemá i třeba v pozdě v zaměstnání, tak potom koreluje s depresem nebo s vyšším rizikem na deprese. A už od dětství teda je potřeba jako u těch dětí budovat vnitřní motivaci a to, aby měli pocit, že ten svůj život mají pod kontrolou. Je to tak? Přesně tak. Mm-hmm. Protože jim se potom jinak rozvíjí mozek. Jo? Oni tam právě krásně popisují studie toho, jak se rozvíjí mozek, když je ve stresu a je tam hodně kortizolu a málo dopaminu a když není. A to je to klíčové, že my potřebujeme těm dětem dopřát klid na to, aby se jejich mozkové struktury mohly rozvinout do toho největšího potenciálu, kam můžou. A když jim to zkomplikujeme tím, že jim sebereme tu jejich možnost rozhodování toho, že můžou něco vykonat sami a budeme jenom řídit a oni budou takový slepí jezdci, tak se nerozvinou tam, kam je potřebujeme. A jednoho dne, a prostě přijde to vždycky, dřív nebo později, nad nima tu kontrolu ztratíme. Ať už je to prostě v první třídě, kdy nám zmizí do školy a my už jako nevíme, co se tam děje. Že? Půl dne jsou někde s nějakýma jinýma lidma, dětma, už ve školce se to děje. A postupně se to zhoršuje a o puberťákovi už toho víme velmi málo. A my potřebujeme právě začít co nejdřív s tím, aby se učil, že on si vybírá na základě svých vnitřních hodnot a ne na základě toho, že mu někde někdo řekne, pojď udělat tohle, jinak s tebou nekamarádím. On potřebuje vědět a mně to jedno, že se mnou nekamarádíš, protože tohle je moje hodnota. A my potřebujeme z toho dítěte udělat vnitřně silný a motivovaný. A tohle je ideální příklad, že jo? Takhle to jako vypadá v nějaký jako teoretický bázi a ty děti jako oscilují mezi tím, jako že jak to mám udělat, co mám udělat. Budou mě mít rádi, nebudou, ale když je povedeme úplně od malička, od toho, že jim budeme dávat rozhodovat banální věci, jako třeba dvouletý dítě se může rozhodovat, jaký si vezme kalhoty na ven a nebo jestli bude jíst jogurt nebo banán. A to děláš? Takhle? To určitě, jo? Jasně. No. Tak jak to vypadá třeba v praxi, jako když to dítě ti třeba říká, jako já si tyhle bačkůrky nevezmu, nechci je, tak ty mu řekneš, jako tak ty máš druhý dvoje bačkůrky, vyber si, který chceš. Nebo by to zajímalo nějaký pár praktických těch informací, jako by posluchači něco konkrétního představí, jak vlastně u toho dítěte tu vnitřní motivaci. Jo. Nějakých banálních, každodenních. Jo. No, já jsem právě akreditovaná Montessori asistentka, protože mě jako neskutečně bavil tenhle ten směr právě kvůli tomu vnitřnímu motivování dětí. Montessori je vlastně jako celý o tom, jak najít u dětí tu vnitřní motivaci a jak jim pomoct, aby ty věci dokázali sami a aby zjistili, že svět má hodnotu, pro kterou oni chtějí pracovat. To je jako vlastně cílem tohodle toho výchovního nebo vzdělávacího systému. A já pracuji tím pádem s dětma v dětské skupině a mám tam tyhle ty situace jednu za druhou. A je to
hodně odvislý od věku, jak s těma dětma pracovat, ale když to vezmu od těch nejmenších na nějakým úplně konkrétním případu, tak oni potřebují mít řád. Do těch 3 let jsou velmi napojený na to, že věci fungují v nějakých souslednostech, že mají řád. A my můžeme dávat na výběr ideálně jenom 2 možnosti omezený, aby neměli tu rozhodovací paralýzu, o který ty taky, že jo, si psal v knížce a je to velký téma, tak ty malí děti fakt potřebují omezit možnost volby na třeba 2 možnosti. A obě 2 ty možnosti musí být přijatelné. Občas se lidi ptají, no a tak když dám vybrat, jestli chce špenát nebo zmrzlinu, tak si jasně vezme zmrzlinu. Ale to já nechci, že jo? No tak samozřejmě dávám na výběr. Špenát nebo brokolici. Tak. Teď si vyber. A když nechce nic, tak nechce nic. Ale je to jako, že já to řídím, ale dávám v rámci nějakých mantinelů na výběr, aby tam pořád trénoval. Ty mantinely trénoval. Jsou asi to klíčový. Ano. Protože když by tam ty mantinely nebyly, nebo respektive, a myslím, že o tom mluví Barry Schwartz, jeden harvardský psycholog, a tak on říká, že jako když máš žádný mantinel, je to špatný, když máš moc mantinelů, tak je to špatný a že je potřeba mít tak akorát mantinelů přesně, asi uměrně věku. Přesně, jo. Ono se často říká, že výchova, ideální výchova je středně náročná a vřela. Uh-huh. Jo, středně náročná, ne extra a ne málo. A tohle je přesně o tom. A uměrně věku tomu prostě nastavit nějaký hranice, který jsou snesitelný pro mě, a který ale dávají nějakou možnost volby a vlastního rozhodování těm dětem. Jo. Takže pokud třeba si říkal ty bačkurky, tak asi těžko máme patery bačkurky, aby si dítě mohlo vybrat. Ale už můžeme zvážit, jestli řekneme, tak dáš si bačkurky a nebo budeš bos. A když prostě bude bos, tak bude bos. A my pak jenom zajistíme, aby třeba byla teplá podlaha. Jo. Je to právě taky hodně o tom připravit to prostředí pro to dítě tak, aby se eliminovaly tyhle ty možnosti nějakých střetů a aby vlastně to tam mělo takový hezký, hladký průběh. Ale to je velký téma. Když to trošku shrnu, tak jsi říkala, že teda na prvním místě je nějakým způsobem budovat ten hluboký vztah s tím dítětem. Což je hodně o těch emocích. Pak teda jakoby u toho mluvení tak nebejt tolik direktivní, ale umět je spíš koučovat nebo podporovat tu vnitřní motivaci. Co dál je takový v tom při té dlouhodobé výchově zásadní? Když tyhle 2 věci budou fungovat, tak stačí to? Nebo? Je to ten nejlepší základ, který můžeme dětem dát. A ještě bych doplnila asi u toho koučování, že potřeba jim dát dostatek informací o tom, co se může dít, když si zvolej tu nebo tu variantu. Mm-hmm. Jo, že vlastně ta role té rodičovské konzultace má být hodně o tom, že se jim vysvětlí důsledky jejich jednání, aby oni se mohli líp rozhodnout. Protože třeba puberťáci mají tendenci se hodně přeceňovat v tom riziku, který může z jejich chování vyplynout. A tam je potřeba právě jako víc přitvrdit v tom a říct mu, hele, když budeš brát drogy, tak to dopadne takhle, když pojedeš opilej, tak to dopadne takhle a fakt jako do detailů vysvětlit. A pak bys ho stejně nechala se rozhodnout, jestli jako... Ono to není o tom nechala, ono to je, že se stejně rozhodnou. No, to je pravda. A když... když Takže vlastně uděláš maximum pro to, aby se rozhodli dobře, ale to neznamená, že se rozhodnou vždycky dobře. A právě, a to je ta připojená věc, kterou chci dodat, je, že je potřeba je naučit pracovat s chybou. Protože my máme často pocit právě z té naší výchovy, naší generace, že chyba je něco špatně. A to ty sám nejlíp víš, že tohleto dogma se teďka jako hodně probořilo a že se lidi učí pracovat s chybou jako s něčím, co je prostředek k růstu a z čeho je potřeba si vzít poučení a jít dál a nezůstat sedět na zadku a padat někam do temnoty. A tohle potřeba naučit děti jako přirozenou součást života. Tak ono klasický model je, že dítě sáhne na sporák, spálí se a ten rodič mu ještě jednu vrazí. Takže správný ten, jako když se dítě spálí, tak ještě pochválit, tak hezky se spálilo, že se něco nového naučilo. No pochválení, to je zase ještě další téma velký, ale nemusíš dělat vlastně vůbec nic, protože to dítě samo vidí, hele, horkej sporák, tak asi mě to pálí, tak už to ideálně dělat nebudu. A pak jsou samozřejmě jako
typy dětí, co dítě to originál, jo? Je spousta různých povah a charakterů, který bude prostě tyhle věci ignorovat nebo je nestihne pojmout a bude tu zkušenost muset opakovat a šáhne na ty kamna třeba 20krát, než si řekne, ale tohle mi za to fakt nestojí, ale je to o tom nechat je zažít ty přirozené důsledky do velké míry a nechránit je před všema nebezpečíma. Jo? Mm-hmm. Že často třeba vidíme u malých dětí, že zakopnou a maminka hned běží, hned ho sbírá a hned fouká a nenechá ho vlastně ani si uvědomit, co se stalo, že tamhle zakoplo, že ho tady bolí teď koleno a mm-hmm. že to za 2 vteřiny třeba přestane. Neřešit ty věci za ty děti dřív, než je to nutný. Ona v psychologii Angela Duckworth v tom říká, že ty lidi jsou potom křehce dokonalí. Mm. Je vlastně jako když všechno funguje, tak jsou jako spokojení, a když nějaký jako detail nefunguje, tak vlastně se rozsypá jak křišťálový no. vázy a je to no. právě z toho, že když ty děti vyrůstají v naprosto růžovém prostředí, kde jako jo. jsou úplně odstíněný od toho selhávání, odstíněný od špatných věcí, jo. tak vlastně potom se ten ani jejich psychologický imunitní systém nevytrénuje, aby zvládali potom nějaký těžší životní situace. Jo, tohle je třeba ta rozmazlenost, co se může stát. Jo? Tohle je špatný projev lásky, když si myslíme, že když je budeme chránit před těma rizikama, takže jim budeme dávat najevo lásku. To ne, to je jako určitě potřeba trénovat ty situace, mm-hmm. nechávat je jít do toho rizika a vyzkoušet si, jaký to je, když se vykoupou v tom blátě. Ale samozřejmě jako musí to mít zase nějaké mm-hmm. hranice. Třeba když už je to jako fakt na nějaké hraně u drogových závislostí nebo u alkoholu, tam je potřeba jako víc přitvrdit, než když řešíme prostě to, že se dítě potřebuje rozhodnout v nějaký jednodušší situaci a nemá to tak závažný důsledky. Ty ještě děláš nějaký projekt toho mentoringu s těma dětma z uh-huh. dětských domovů, uh-huh. že jo? Uh-huh. Tak kdybys o to možná něco jako ve stručnosti řekla. Jo. No to je další taková moje srdcovka nebo zdroj neuvěřitelných zkušeností, protože spolupracuju teda s nadací Veroniky Kašákové, což je dívka nebo dnes už 30letá žena, která prošla dětským domovem a zažila tu zkušenost, kdy v 18 musela zbalit kufry, odejít a postavit se sama na vlastní nohy. A zjistila díky nějakému dobrému vývoji událostí, že jí hodně pomohla jedna osoba z jejího okolí, která jí tím provedla, ale současně stejně ji neprovedla dostatečně tak, aby si nenabila zadek. A ona vlastně se rozhodla, že chce dopřát co nejvíc dětem v České republice, který vycházejí z dětských domovů, aby měli nějakého takovéhohle průvodce, který jim pomůže právě se tak jako prokormidlovat tou nejtěžší dobou, protože pro ty děti ten odchod z děcáku je fakt hodně těžký. Nenadělat si dluhy, neskočit do nějakých špatných vztahů, než kvůli do drog nebo do nějakých věcí, které jim komplikují život. A my tam vlastně jsme vytvořili takovou skupinu, říkáme tomu průvodci, jsou to většinou koučové, který vlastně doprovázejí to dítě, scházejí se jednou, dvakrát měsíčně a řeší tu situaci toho dítěte na základě toho, co se mu zrovna děje v životě, aby se udrželo na té dobré cestě. A je to přesně ale o tomhle, že tam hledáme velmi, velmi jako křehkou hranici mezi tím, kde ho ještě jako nějak směrovat, kde je jako potřeba mu dodat ty informace, co se může dít a kde už je potřeba ho vypustit. A kolikrát se mi stalo, že třeba děti těsně před koncem školy nechali té školy a bylo to jako, že jo, racionálně zcela nelogický tyhle věci. Prostě víš, že když už máš kousek do konce, tak už to uděláš a pak si budeš dělat něco jiného. Ale je to prostě proces, který si oni potřebují vyzkoušet. Zase tu chybu, to, že odejdou, to, že zjistí, že aha, ono to není tak jednoduchý, když nemám ani tu maturitu. Co budu dělat? A pak se třeba do té školy vrátí, nebo nějakým způsobem se musí o sebe postarat jinak, ale přesně si vyzkoušej tu chybu. A my jim děláme takový jako background, kdy
jim říkáme, ale teď jsou ty cesty takový a takový. Je hodně důležitý nelpět na tom jako jednom plánu, což i rodiče třeba často mají představu, že když to nebude tato jedna jediná cestička, tak to s tím dítětem bude hodně špatný, ale... Tohle jsem viděl xkrát během své kariéry vlastně, že xkrát jsem měl na konzultacích klienty, který vlastně měli vody jak život nalajnovaný od těch rodičů, že ty rodiče řekli, a půjdeš na práva, budeš dělat tohle a vlastně až někdy potom třeba v těch 35 a 30, kdy já jsem mi dostal na ty konzultace, tak teprve se ty lidi učili jako převzít odpovědnost za ten svůj život. Jo. Že vlastně teprve malejma kručkama se učili vlastně jakoby zepřít se tady tomu osudu nalajnovanýho těma rodičema. Jo. A je to těžký, protože právě ty rodiče milujeme a chceme, aby na nás byli hrdí, že jo? Ale současně chceme jít nějakou svojí cestou a teď to jako potřebujeme v roli rodiče překlopit zase do toho vztahu k našim dětem a chceme, aby to s nima dobře dopadlo. A teď to pustit je vlastně jako obrovský hrdinství, ale chce to podle mě, podle mých zkušeností, to chce jako hodně promyšleně k tomu přistupovat a učit se. Klidně se nebát přesně to s někým zkonzultovat, když jsou to věci prostě vážnější, tak si nechat pomoct, protože to neumíme přirozeně a potřebujeme se to učit. A přesně přiznat si i v roli rodiče, že dělám chyby, že prostě se to učím, že tohle to prostě mohlo být jinak a příště to zkusím znova a líp. Jasně, to asi dovedne se jako třeba jakákoliv jiná, jako třeba řízení. A taky, kdyby si ti posadili do auta a říct bez toho, než jsi měl autoškolu, tak asi bys to nezvládala moc dobře. Takže za mě vůbec jakoby obdivuju ty rodiče, kteří si přiznají, že možná v tom nějakou dovednost úplně nemají dokonalou a začnou na sebe pracovat, protože to je podle mě jako dneska strašně důležitý přístup k věcem obecně. Chtít na těch věcech pracovat. A neříct se jenom, jakoby, buď to jako to neumím, tak nic. Ale, což vlastně v psychologii se tomu říká růstový myšlení, growth mindset, se práce Carol Dweck, z který hodně oba vycházíme. Jak právě třeba růstový myšlení podporovat u těch dětí? Jakým způsobem vlastně ty děti učit tady to, že jakoby problém není problém a nějaká překážka, která se dá překonat? No právě tím, že jim nebudeme tolik zasahovat do těch věcí, necháme je, aby si zkoušeli sami, co ten život dá a aby se taky hrabali nějak sami z těch svých chyb, protože my jim můžeme vždycky jako dodat nějaké informace. Pokud máme ten dobrý vztah, tak nás budou i poslouchat, co si o těch věcech myslíme, ale nikdy jako nemůžeme dokorigovat do té přesné představy, kterou bychom třeba my měli o jejich životě. A když jim ukážeme sami na sobě, že děláme chyby, nebo jsme je v minulosti dělali na tom a na tom, když jsme byli v jejich věku, tak jsme udělali to a to, tak oni sice jako, to jsou takový ty historky, že jo, co já, když jsem byla v tom věku, tak ne každý to chce poslouchat, ale... A hlavně ta doba ještě, až ty děti, které jsou děti, budou dospělí, tak ta doba bude ještě natolik jiná, že vlastně... No právě, no. To tuple nepůjde tohle porovnávání. Přesně. Už teď to nejde, jakože už prostě moje rodiče, když byli v mém věku, tak ten svět vypadal jinak. No jasně. Ale teď se to ještě rychleji změní, takže to bude už tuple jiný. No. My už teď vůbec nevíme, že my jsme sami na sobě. Moje generace nezažila, co je, a to nejsem jako nějak extra stará, že jo, ale my prostě nevíme, jaký to je být malej a mít mobil v ruce a co to se mnou dělá, že jo. No, a ty vidíš, naše děti to prostě žijou a my se s tím musíme vyrovnat stejně jako oni a hledat v tom nějaké cesty a hlavně jako ty důsledky, které to může mít pro obě strany. No. Padlo slovo mobil, myslím, že to je taky věc, na kterou se ti asi lidi budou ptát. No, jako, pořád, no. Tak jaký máš názor na to, kdy jim ho dát, jak jim to povolovat, jak moc být direktivní? No, je to hodně ožehavý téma, protože samozřejmě to všichni teďka žijeme a je těžký v tom dělat nějaké jako jednoznačné hranice. A připadá mi i po konzultacích s různýma kolegama
zkušenostma z jejich ordinací třeba, že přesně ten přístup dodat dostatek informací, vytyčit nějaké hranice, ale pak už to nechat na tom dítěti, je asi ten jediný možný. Ono prostě nejde úplně jako eliminovat to, že tady existuje ten digitální svět, že jsou tu ty hry, sociální sítě. Současně ale ani nejde jim to dát takhle jako vem si a dělej si s tím, no, co chceš, protože oni prostě nemají tušení, ani my nemáme úplně tušení, přestože nějaký výzkumy jsou, co to s nima udělá. A jsou nějaký jako právě jako dobrý doporučení strategie, co s těma dětma projít, jak to udělat, aby byly podané všechny ty informace, aby se ty hranice nastavily. Takže když budu konkrétní, tak je moc fajn si tak jako v klidu sednout. Důležitý je nedělat to v akutní nějaký hádce, kdy se hádáme, jestli ten mobil nebo notebook bude nebo nebude, ale předem, obecně to je pravidlo, který funguje dobře, předem, když je klid, tak si sednout a říct si, jak ty věci jsou a budou. A zkusit si v tom klidu najít takovej jako pohled ze zhora na ten život. Co všechno je potřeba, aby to dítě pro svoji spokojenost a spokojenou budoucnost zvládlo. To znamená, musí se postarat o svoje potřeby základní, že musí se dost vyspat, nějak se jako najíst, musí zvládnout svoje povinnosti do školy, potřebuje se nějak hejbat, aby mu úplně neodumřelo tělo. A ideálně ještě mít nějaký jako kamarády, případně zájmy. A to je čas, který není nekonečný na tyhle ty všechny věci. A v nějakém zbytku času se teda můžeme bavit o tom, kolik z toho zbytku věnujeme tomuhle tomu elektronickému digitálnímu světu. No a když to takhle jako rozprostřeme před to dítě, tak musíme sledovat, co ho baví, protože je důležitý vycházet z těch pozitivních věcí a ne z nějakých jako zákazů zase. Jo. Takže když vidím, že má k něčemu tendenci, tak to jako podpořit a jít jako hodně tím směrem podpory toho jeho třeba zájmu nebo nějakého jako kamarádění s někým nebo něčeho ve škole, spíš než jako zakazování. Takže dávat co nejvíc podpory v tom pozitivním. A pak si domluvit nějaký jako hranice typu, hodně často může pomoct, že si teda řekneme, třeba to bude ta půl hodina, jo. Tohle je hodně individuální, tam jako každý opravdu rodič to vnímá trochu jinak. Ty výzkumy obecně o tom, že to škodí mozku, jsou jednoznačný. Jo. Tam jako o tom se nemáme jako a možná je dobrý jako to občas znova zmínit, no, že jakoby digitální technologie mění zadrátování mozku dost zásadně a že někde jsem jakoby o tom mluvil, že to je až podobný jakoby závislosti na těžkých drogách, takže... Je to tak. Další věc je třeba, že když to dělají večer ty děti, tak jim svítí modré světlo z těch obrazovek, který zase ovlivňuje nějakým způsobem jejich mozek, jejich spánek, jejich emoční kontrolu a tak dál. Takže právě tohle všechno je potřeba vzít v úvahu uměrně jejich věku a vysvětlit jim, hele, já nechci být tady nějaký tvůj dozorce, já chci, aby to s tebou dobře dopadlo a předpokládám, že máš mozek v hlavě a že to chceš taky. To je takový jako základní předpoklad, na který se dá docela spolehnout. Uh-huh. Protože ty děti nechtějí, žádný dítě ti neřekne, jo, chci skončit blbě. A teďka to pojďme promýšlet, jak to udělat, aby to nějak fungovalo, aby ti to jako neničilo moc, jako ničit tě to nějak bude vždycky. To prostě je bezesporu. Ale pojďme to nastavit, aby ti to ničilo co nejméně, aby ti to spíš třeba dávalo. Protože na druhou stranu samozřejmě je fajn umět ty věci ovládat, je fajn prostě některé věci zvládnout a moc k ním mít přístup. I třeba z hlediska her, ne všechny jsou úplně jako strašný šílený. Jsou i hry, které rozvíjejí všímavost, soustředění, trpělivost a takové věci. I když to není jako ta prvotní věc, skrz kterou by se tyhle vlastnosti měly trénovat, ale jako je to i z nějakého hlediska pozitivní. A teďka najít tam ty hranice je potřeba v
koordinace s tím dítětem, s tím, jaký mají třeba okolí. Jo. Já moc doporučuji, aby se i rodiče spojovali spolu, protože tam velmi velký faktor bývá to, že dítě nechce být vyloučený z kolektivu, že nemá ten mobil chytrý a že je prostě jediný loser ve třídě, že jo. Ale tak my nejsme jako bezmocní, my prostě máme možnost se spotkat s ostatníma rodičema ze školy našich dětí a říct si, hele, prostě, ale musí se to dělat včas, že jo. Tak když nastoupí děti do první třídy, tak je fajn si říct na třídní schůzce, hele, nechceme se spojit v tomhletom náhodou, nechceme, aby tato třída prostě to měla nějak jako podobně. A teď vždycky se samozřejmě najde někdo, kdo řekne, já mám na to kašlu a tak. Ale i když se najdou třeba 3-4 rodiče, kteří řeknou, OK, jdem do toho spolu, pojďme si nastavit hranice, že třeba jim to dáme v 8 nebo ve 12. To je jedno, jo. Tam jako chápu, no, přesný měřítko se těžko hledá. Chytrý, no. Čím později, tím líp samozřejmě, ale fakt záleží na kontextu. A pak už tam to dítě nebude jediný loser, ale bude vědět, jo, my jsme ta skupina těch 5, který mají ty šílený rodiče, který jim to dají až v 10, ale už jsou jako spolu a už můžou jako víc cítit nějakou sounáležitost a nebejt tak moc vyloučený z toho kolektivu. A tohle jsou věci, které se do nějaký míry dají ovlivňovat. Jo? Já tady nechci teďka jako vykládat nějaký teorie, které budou vypadat moc idealisticky. Já vím, že to jako v praxi má spousta problémů. Ale já chci říct, že jsou, že je důležitý nevzdávat. A jsou cesty, jak na to jít ze všech stran. Přesně, jako říct jim všechny informace, spojit se s rodičema. Pak třeba s tím dítětem se nevyplácí jako nad ním stát s časomíru a říkat mu, hele, už ti uplynula ta půl hodina. Ale třeba se s ním říct, hele, vím, že i pro mě bývá těžký odejít z toho Instagramu, tak nechceš pomoct s tím ukončením a to dítě třeba řekne, jako, že je otrávený, ale že jo, že jako jo, prosím tě, tak přijď. A přijdu za tu půl hodinu a jenom tak jako ťuknu, hele, tak už je půl hodina hotová, tak už je čas. A ty děti... Znám z konzultací případy, že pak si chodí i sami říct, že to není o tom, že si přijdou dovolit, jo? Je to zase jemná niance. Mámy můžu na mobil? Ne, to už je v jejich kompetenci, ale přijdou říct, hele, já jdu na ten mobil, tak víš, jak mami, jo? A prostě přijde ten rodič za nějakou tu dobu a jen tak jako čekne, jestli už to je nebo není a pomůže z toho ven. A důležitý je samozřejmě taky role model, že jo, prostě. Jít jako, příkladem v tom, že sám člověk nebude chodit na mobil. Jako, no jasně, když sedí celá rodina a všichni koukají do toho. Tak, no. A to jsem xkrát viděl, že no, jasně, jde rodina na oběd nebo na večeři, ne, a ty vidíš, jak všichni koukají do těch. Tak. To je základ všeho, to, že odezírají. Třeba se vyplácí mít bezmobilový zóny v domácnosti, třeba že u jídelního stolu nebo v kuchyni, v obýváku, se nepoužívá mobil a hotovo. Jako, a pro ty dospělí je to nakonec ve výsledku nejtěžší, protože jsme furt zvyklí na to šahat a mačkat, kdo nám co píše, ale... No což možná je ten největší problém, právě, že vlastně no. Jakoby nejdřív je to závislost potřeba ovládnout u sebe. No, je to tak, jako se vším. Bejt model, vychovávat, a jsme zase u toho, vychovávat nejdřív sebe, až pak ty děti. No. Tím jsme... aspoň trochu poodhalili nějakých pár nápadů k výchově. Mm-hmm. Ještě bych se chtěl teda zamyslet nad těma vztahama. Nějaký best practices. Respektive, jako, co jsou ty věci, které jsou nejdůležitější? No, tam je to zase tak, že spousta lidí chodí s takovým mylným přesvědčením, že si myslí, že se potřebují odnaučit hádat. Nebo naučit správně hádat. A když třeba přijdou na ten workshop a já se jich ptám, co si chtějí odnést, tak tady to je takový jedno z nejdůležitějších, s čím chodí. A právě ten Gottman Institut, o kterém jsem mluvila, tohle to dokázal krásně vyvrátit na základě tvrdých vědeckých dat, že jako není úplně moc důležitý, jak se hádáme, jak moc. Jako je to jedna z kompetencí, který je fajn nějakým způsobem zvládnout. Ale to úplně nejdůležitější je něco jiného. A to je to, co John Gottman označuje jako převahu pozitivních pocitů a spojený hluboký přátelství mezi těma dvouma. A to přátelství má takovou jako hlavní ingredienci. Ono to zní jak jako divně banálně, možná jako ve vztahu dvou lidí, který spolu mají mít děti.
ale je to fakt podložený těma datama a to přátelství má vycházet ze vzájemné znalosti. A co je právě zajímavé, že i třeba pojetí slova láska v Biblii vychází ze slova znát se. Protože když někoho druhého znám, tak na něj můžu líp reagovat, můžu mu víc vstříc, líp se o něj postarat, víc slyšet jeho potřeby a tím pak jako budovat tu nejdůležitější základnu. Není to o tom, jestli se pak tamhle někde jako dokážu pohádat. Je fajn, když to umím. Jako jasně, to proti tomu nějak nebrojím ani já, ani Gottman. Ale to důležité je, jaká je ta základna. Jestli tam převažuje to pozitivní. A to je něco, co můžeme my ovlivnit s tím, co děláme. Jak mluvíme, jak se chováme, jak přistupujeme k tomu partnerovi a tak dále. Zase trošku jako z toho druhého pohledu, mě by na tom nejvíc děsilo to, že když s tím partnerem budu jako kamarád, tak že u rozchodu se vždycky říká, tak budeme kamarádi. Ne. A je to vlastně jako je to nejhorší scénář, to, jak to může dopadnout. Takže jako jestli ty lidi, když spolu teda začnou být moc dobrý kamarádi, znají se, tak nevyprchá zase naopak nějaká jako vášeň, silná jakoby ta jako sexuální energie. No, to je právě to, jo, u těch dlouhodobých vztahů jasně, že vyprchá, jako do nějaký míry. No, já se s tím nesmířím teda. Ale, no to potom, ale budeš muset jako do nekonečna hledat další a další vztahy. No, ne, je to tak, že on říká, že... on říká to, že vlastně, pokud chceme udržet dlouhodobý vztah, tak... je potřeba o něj pečovat a ty emoce můžeme podporovat tím, co děláme. Rozhodně to není o tom, že bychom se jako postupně, že bychom se buď vůbec nemuseli snažit. Někdy mají lidi třeba dojem, že když najdou takzvaně toho pravýho, takže nemusí už do toho dávat tolik energie. To jsem iskrát slyšel, jo? No, říká, no. Tak když to bude ten pravej, tak na tom nebudu muset pracovat, no. Protože to všechno bude samo. Ne, to neexistuje. S tím souhlasím. Ne, to neexistuje. Vždycky ta spokojenost v tom páru klesá postupem času aspoň jako o pár procent. Jo? Když, i kdyby ne moc, tak vždycky to klesne. A vždycky je na tom potřeba pracovat. A stejně tak, když jsou ty lidi jako hodně odlišní, tak se dá dopracovat postupně k tomu, že jim to tam začne fungovat. Což se ukázalo třeba na jednom z výzkumů u domluvených manželství, že vlastně v porovnání těch domluvených a těch našich západních, který si takzvaně vybíráme sami, to ve výsledku, co se spokojenosti týká, vypadá stejně. Že i ty, kteří se nikdy v životě neviděli, se můžou propracovat k tomu, že se mají vlastně rádi a že můžou být spolu spokojení, což je pro mě jako neuvěřitelná motivace v tom, že vlastně ta láska není tolik o té emoci, jako o tom činu. To, co já dělám, může podpořit a je hezký, když tam ty emoce jsou, ale někdy jsou fáze, kdy tam ta emoce prostě není a kdy je potřeba to vydržet, protože zvlášť, když jako v tom dlouhodobém vztahu máme děti a nechcem jako odcházet při nějakém problému, chcem to nějak jako udržet, tak je důležitý mít pocit právě té kontroly, že něco aspoň můžu udělat a že není důležitý tolik tam cítit ty pozitivní emoce. I když samozřejmě je dobrý o ně pečovat a udržovat je nějak v tom vztahu. Ale je to furt o tom, pečuju o ně, udržuju je. Jo? Není to takový to, jako, že buď tam jsou, nebo tam nejsou a nám už ta chemie nefunguje, tak máme smůlu. Jsi říkala, že i o tom nějaká knížka od toho párovýho terapeuta, od Gottmana, že má vlastně tohle téma zpracovaný taky. Jak jsi tomu říkala, že se to jmenuje ten webová stránka? Webová stránka, no on řeší sexualitu. Gottman Institut má jako různý podsekce, jo. Řeší i rodičovství, i párový jakoby poradenství, i sexualitu. Má stránky godsex.com. Godsex, ok. Dáme odkazy pod video. Jo. Aby to někdo negooglil a nedal goth sex. Nevyskočili na něj nějaký. No.
On má spoustu jako různých zajímavých typů, má i aplikaci, která pomáhá jako vzájemnému párovému propojení, že prostě ti to jako připomene, protože vyzkoumal ty praktiky, které jsou fajn dělat, aby to v tom páru fungovalo a ty se dají jako dělat různě a třeba ta aplikace ti připomene. Už jsi se dneska zeptal partnera, jak se cítí a tak. OK, takže je to vlastně věc, která je taky naučitelná, nebo respektive člověk, když na sobě pracuje a když oba na sobě pracují, tak vlastně všechno se dá dlouhodobě zlepšovat. Nebo to ukazují ty studie. Rozhodně od té blízkosti, tak i od té sexuality. Rozhodně to ukazují studie a Gottman, který je pro mě jako velká autorita na tomhletom poli, protože jako asi neznám světově proslulejšího vědce v párový psychologii, tak je to jeho jako zkušenost těch výzkumů, závěry, pozorování těch tisíců párů. A to, že on dokáže právě na základě těchto praktik odvrátit rozvod, je pro mě jako neuvěřitelná zpráva, která je hrozně důležitá. A co mě jako právě hodně překvapuje, je, že v Čechách se tímhle tím nikdo nezabývá, že jsem ještě nikdo toho Gottmana pořádně nepřines. Byly tady nějaké jako malé pokusy, ale ještě to nefunguje a pro mě je to jako velká motivace udělat si u něj ten výcvik a dostat do České republiky metodu Gottmana, aby tady fungovalo něco, co vychází z vědeckých výzkumů, co třeba v Americe je jako Gottman terapie je jedna ze dvou proplácených státem proplácených terapií, pak ještě KBT a to je jako jasný důkaz toho, že to funguje. Oni proplácejí jenom to, co se jim vyplatí, co opravdu odvrátí ty rozvody. A tady to nikdo nedělá, což je A ono možná obecně jako Češi mají problém si často přiznat, možná už se to mění, jo, ale moje zkušenost je taková, že vlastně tohle, o čem se bavíme, už ty lidi musí být dostatečně daleko, aby si přiznali problém, dokázali o něm mluvit s tím partnerem a že vlastně pro spoustu lidí mně přijde, že je takový jako to pasivní, jako že to nějak necháme vyhnít nebo prostě to začnou řešit někde bokem nějakou nevěrou, místo to, aby řešili ten problém jako takový, tak od něj utečou. Jo. Tak jestli vlastně zase to není tím, co jsme říkali na začátku, že to hrozně moc vyžaduje pracovat na sobě, aby člověk sám u sebe měl growth mindset, růstový myšlení, chuť na sobě pracovat, věřit tomu, že to může být dobrý a tak dále, a tak dále. Mimochodem vlastně to je taky to, co Carol Dweck říká, že když máš fixní myšlení a říkáš věci, já se nezměním nebo partner se nezmění, tak mají daleko větší rozvodovost. Jo, a ty lidi s růstovým myšlením, který věří, že to může být dobrý, tak na sobě víc pracujou a díky tomu, že na sobě pracují, tak pak to je dobrý. Přesně tak a proto vlastně mě vyplynulo jako úplně nejpodstatnější téma vždycky u všeho, jak u té výchovy, tak u těch vztahů skončit sám u sebe a u těch svých nějakých emocí a nastavení těch vzorců, který mám, který jsem nabrala u rodičů a který třeba zjišťuju, že postupem času už nejsou funkční a potřebuju je nějak změnit. Že jo? A to je jako velká práce a mě v tomhle tom neuvěřitelně nabíjí a dává smysl mindfulness přístup, kdy vlastně skrz nějakou jako všímavost sama k sobě a ke svým vnitřním procesům můžu tady ty věci postupně pomalu měnit s nějakou laskavostí, která je s tím spojená a tak. Protože mindfulness vlastně, když už jsme na to narazili, to je taky velký fenomén, jo, který se teď zkoumá ze všech stran. Věda se tím zabývá, protože se ukázalo, jak to má neuvěřitelný pozitivní důsledky na zdraví psychický i fyzický, jak to může s tebou zacvičit v tom dobrým smyslu slova. Ty jsi meditovala hodně i v těhotenství. To o tebe vím, že jsi jako těhotná, takže jsi hodně mindfulness jela. Myslíš, že se to pak projevilo i na máš na základě toho klidné dítě? No, vymeditované dítě? Já bych tomu byla hodně pokorná a při zemi a
nechtěla bych jako říkat nějaký jednorázový jasný prohlášení, ale doufám, že jo, jasně, že doufám, že to k tomu nějak mohlo pomoct. A i ty studie to naznačují, že jo, že jak... Ono to dá logicky, že když jasně, nebudeš mít stresový hormon jasně, kortizol, no, a nebudeš sama vystresovaná, tak to dítě nebude vystresovaný, a když budeš meditovat, budeš v klidu vyrovnaná, tak to dítě asi bude v pohodě, takže ono to jako určitě, asi dává smysl určitě, jako ze všech stran, že jo. No, jako má to jako velmi podstatný vliv, když se podíváš na ty studie, co všechno to s tím tělem dělá, s psychikou, tak je to úplně jako něco, co chceš dělat pořád, protože vlastně není nic lepšího. Když, no já bych to hrozně rád chtěl dělat pořád, ale já furt to mám takové, jako že jsem zkoušel, nejvíc jsem držel 20 dní jako mindfulness. Vím, že to bylo dobrý, ale jako je to pro mě těžký jako meditovat. Je těžký pro mě dát 5-10 minut denně tomu nic nedělání. Tak jako ty medituješ hodinu teďka nebo kolik? Ne, já teď jedu podle toho systému John Kabat-Zinna 40 minut, kdy, ale jako nohama na zemi ne úplně každý den, protože mám tu batole doma, který ne vždycky usne a ne vždycky já se dokážu probudit dřív než ono, takže tam jako ten čas se opravdu smrskává na úplný minimum. Ale jako můžu upřímně říct, že pro mě meditace teďka je jako absolutní priorita. V rámci nějakého svého osobního rozvoje, v rámci toho, abych byla lepší mámou, lepší manželkou, a hlavně lepším partnerem sama sobě a viděla ten svět jako co nejlíp, dokázala ho přijmout a ošetřit tak, aby to k něčemu bylo, že tady jsem. A ten svět té meditace je pro mě právě takovým jako bodem, kdy vlastně já můžu díky postupným zkušenostem, které ale nemusí být v jednotlivý meditaci, tam nejsou žádný prožitky velký, jo, proto možná to je pro tebe třeba těžký, nebo pro každýho je to těžký. To není tak, že jako medituješ 5 let a už to jde samo. Někdy jo, někdy ne, postupem času to třeba trošku v uvozovkách líp jde, ale vždycky je to něco, co se člověk jako potřebuje dát jako úkol. A no, jasně. Málo kdy v tom najdeš něco, že jako nějaký slastný pocit, že by tě to jako bavilo, že by ses na to těšil. To tak jako úplně není. Ono totiž to důležité, co se děje, je potom, ne při tom sezení, ale potom v tom reálném životě, kdy to poznáš na těch vztazích, kdy to poznáš v situaci, kde jsi se dřív naštval, že najednou ti to tam nenaskočí, protože ono to třeba ovlivňuje amygdalu, že není tak reaktivní v těch situacích stresu, a ty vidíš ty věci víc z nadhledu a najednou vnímáš víc souvislostí. Dřív si třeba jsem vnímala jenom jedno svoje úzké hledisko a šla jsem si za svoji pravdu, tu jsem se snažila přesvědčit, o tý jsem se snažila přesvědčit toho druhého, manžela nebo to dítě moje nebohý. Ale teďka už jsem snad trošku schopnější vnímat hlediska těch druhých lidí. To, že ta situace nemá jenom jedno řešení, že to může být z jiný perspektivy úplně jinak, ať už třeba časový nebo... To tě naučila mindfulness. To mě rozhodně naučila mindfulness. Jo. Už jenom třeba taková věc, která mě taky moc baví, že vlastně... Jako ono to hodně rozšiřuje tu perspektivu z různých pohledů, třeba časově, jo, že když tě něco naštve, tak představit si, jestli ten problém za týden nebo třeba za den bude stejně šílený, jako máš pocit, že je teď, nebo za týden, když je to jako hodně velká věc, tak třeba si říct, hele, za rok bude to tak významný, až tady budu sedět za rok, že teď se z toho můžu úplně zbláznit a většinou si řekne, že ne. Nebo nějaký jako časoprostorový hledisko, že třeba já tady řeším, že je jako neuvěřitelný, že se moje dítě nedostalo, já nevím, třeba na střední školu, ale o pár tisíc kilometrů dál prostě jsou děti ve válce, rodičům jako na ramenou prchají někam mezi kulkama a ten náš luxus toho, že si děláme stres toho, že se nedostane na nějakou školu nebo do nějakého kroužku, je prostě opravdu jenom luxusem. A rozšířit si tuhle perspektivu mi rozhodně jako pomůže nebo pomohla mindfulness. A co mě ještě hodně baví, je vstávat ráno s představou toho takový, já tomu říkám, vesmírná perspektiva, že se koukáš jakoby na tu naší planetu a na tu postel, ve který spíš a ze který se
pomalu ráno zvedáš. Z pohledu toho jako úplně třeba z měsíce nebo od někud z vesmíru, že vidíš jenom tu maličkou planetku, na který jsou ty miliony lidí. Každý jeden řeší nějaké svoje problémy a každý má pocit, že je to to neuvěřitelně důležitý. Ale přitom jsme jenom takovým jako mžikem, takovým jako kratoučkým okamžikem v rámci celé té existence a vlastně se tímhletím to všechno jako neuvěřitelně relativizuje, ale současně taky to dostává tu obrovskou důležitost. No, to je taková jako jemná jako niance. Ten prostě nadhled ti pomáhá odfiltrovat to nepodstatné, ale zároveň ukázat, že i něco podstatného asi je. Že samozřejmě, že ten každý konkrétní jednotlivý život je nekonečně důležitý, ale současně jsme i... Mě to baví to pojmenovávat, to jsem převzala od autora knihy Google in Your Own, ta taková ta Hledej ve svém nitru, kdy on říká, že to je takový instantní sebevědomí, mít pocit, že seš nekonečně důležitý právě proto, že máš ty možnosti dělat věci, měnit svět, přinášet to dobro, ale současně seš jenom prostě zrnko písku nebo prach, ve který se obrátíš prostě tvých 60-80 let, co to je proti těm milionům let, co tady je, kolik milionů, miliard lidí se tady vystřídalo a že tím v tu chvíli, kdy tohleto sebevědomí může jít na obě ty strany, tak vlastně ztrácíš jako nějaký zábrany. Prostě se bát, že můžeš se bavit s papežem stejně jako, nevím, tady se sousedem od vedle a vlastně oboje je stejně důležitý a přitom jako ti to jako dává tu pokoru, že zase si nesežral všechnu moudrost světa a prostě jdeme tím životem, učíme se a tak. A to mi dává mindfulness, tohle všecko. Super, já vždycky na závěr se ptám na... otázky ohledně smyslu života, což jsme se k tomu hezky dopracovali. Já si vzpomínám historku, jak jsi jednou říkala, jak jsi jenom byla doma se svým prvním dítětem a že jsi stála někde nad Prahou s tím kočárkem a měla jsi takovou, jako, možná kdyby jsi to řekla, protože to byla jako krásně popsaný asi krize trošku toho smyslu a z toho se pak zeptám, co ten smysl teda je pro tebe. Jo, no to já jsem jezdila takhle právě s tím kočárkem, když se mi narodila Julinka, moje první holčička. A my jsme byli na takovém kopci v Košířích, odkud bylo vidět do centra, když jsem jezdila na ty procházky. A měla jsem pocit, že tam jako v tom městě se dějou ty důležitý věci a že já jsem někde jako odtržená od toho a že to dítě mi vzalo vlastně možnost nějak jako ovlivňovat ten svět a cítila jsem takovou tu docela běžnou dnešní mateřskou izolaci, když se prostě to dítě narodí, tak ta společnost funguje dneska tak, že nejsme parta, tlupa, která by si pomáhala, ale jsme ty matky, každá v jednom bytě, zavřená 4 zdma a musíme to dát každá sama a proto i ty různý porodní deprese a takové věci nejsou úplně jako výjimečný. A já jsem tak jako měla pocit, že právě se mi to začíná dít. Ale skrz to, že jsme vlastně potom dali dohromady, že mi tam jako furt někde vzadu běhala ta myšlenka na to dát dohromady tu možnost vzdělávat lidi i sama sebe. Já jsem to samozřejmě dělala především pro sebe, abych se v tom vyznala, v tom, jak přistupovat k dětem, pak postupně ty další témata. Tak mě to najednou jako hodilo do toho, že jsem začala ty věci dělat, žít a teďka vlastně z dnešního hlediska. Já jsem v tom neuvěřitelně šťastná, protože mám pocit, že jsem tam, kde jsem měla být. Že dělám věci, které mají obrovský smysl, přestože se je sama pořád učím a nehodlám si hrát na žádného absolutního odborníka. Ale že právě už teď bych si nepřipadala s tím kočárkem jako ta odtržená od toho světa, protože tam se odehrávají teď pro mě ty nejdůležitější věci, když já jedu a teď zase mám kočárek s dalším chlapečkem, ale teď už najednou vím, že to, že držím to dítě v rukou, je vlastně to nejdůležitější, co se odehrává a že můžu pak
přidávat ještě nějaký třeba zkušenosti dalším lidem kolem, to už je jenom taková přidaná hodnota. Mm-hmm. Ale jsem vlastně jako neuvěřitelně vděčná za to, jak to dopadlo, jak jsme to dali dohromady a jak to posunuje i mě, i naší rodinu, i moje nějaké hledání v tom, jak se k těm věcem postavit, jak si v tom najít svoje místo. V mém okolí jsi asi nejlepší reklama na rodinu a na to vlastně si udělat děti, protože mám pocit, že právě jakoby záříš, jak tě znám, tak prostě je vidět na tobě, že jsi spokojená, že to není nějaký jako ten, že opravdu pro mě jsi jakoby v tomhle tom velká motivace, jako tady takovýhleho krásného rodinného života. No já jako moc děkuju, toho si vážím, ale současně jako s pokorou a s pokorou. S nějakýma nohama na zemi bych jako vlastně možná nebyla úplně ráda, aby se to formulovalo, hele, ty jsi tady nějaká reklama. Za prvý nejsem, dělám chyby, jako úplně všichni. To je jasný, ale za druhý třeba my doma taky nemáme jako období, který by byly jenom růžový a který by jako na základě nějakých pouček prostě běžely hladce a už to všechno fungovalo jednou provždy. Jo. My prostě máme taky fáze, který můj manžel třeba má už relativně dlouho, nějakých 10 let, co máme od svatby, tak od té doby trpí depresema. Nechci teď úplně říct, že to bylo spojené, on to zřejmě měl už jako od puberty, akorát pak jsme to právě, jak jsme spolu začali víc žít a být spolu na té životní cestě, tak jsme to jako řešili a došlo to až do té fáze, že psychiatr to označil jako těžkou depresi. A za tu dobu, co jsme spolu nějakých 15 let, už tam bylo těch jeho epizod prostě několik. A teď zrovna se to zase nějakým způsobem vrátilo. Jo. A možná bych byla jako ráda, aby právě bylo i vidět to, že ty věci nejsou jenom růžový, ale že na druhou stranu se dají ustát. Že samozřejmě nechci nikdy říkat nikdy a nevím, co bude za 10 let to vůbec. Ale teď v tuhle tu chvíli mám pocit, že jsme spolu i v tom špatným. To, co jsme slibovali u toho oltáře v dobrým i ve zlým, tak teď třeba máme tu náročnější část a už jsme jich pár měli. Ale vždycky nás to nějak jako posílilo. Ve výsledku jsme z toho vyšli silnější, když jsme to ustáli. A dává nám to nový dimenze, do kterých bychom se bez toho asi nedostali a který, za který jsme oba dva si myslím vděční. Kdyby tady seděl, tak si myslím, že by to jako podepsal, i když teď mu zrovna není úplně dobře. Ale myslím si, že tohleto vědět a říkat, ty věci samozřejmě nejsou jenom růžový, když člověk zná nějaký vědecký teorie a snaží se podle toho jednat, takže to je důležitý, protože pro mě třeba takový to heslo sharing is caring je prostě důležitá věc a jo, i my máme nějaký těžký věci, který potřebujeme ustát a který se učíme, pořád se učíme. Ale pro mě to má jako tu velkou hodnotu, že vím, kam sáhnout, že třeba ty vědecký výzkumy jsou jedno pole, který je jako hodně důležitý, protože dává nějaký jako směr, kudy se ubírat. A druhá věc je třeba ta všímavost, mindfulness a ta možnost jako toho odstupu a naopak jako vnitřního vhledu do toho, co právě je důležitý fakt v tom životě, což mě ta meditace přináší nějaký jako smysl těch všech věcí, které se možná hůř pojmenovává, ale čím dál víc mě to k němu táhne. Tak on už to říká Frankl, že když si člověk v utrpení najde smysl, tak to utrpení se stává výrazně menším, protože prostě to má ten smysl jako takovej. A to neznamená, že jenom ty dobré věci jsou hodnotné. Právě často ty náročné momenty jsou, kdy si člověku právě tříbějí hodnoty, získává nějakou moudrost, kterou by nikdy nezískal. Ale právě asi hrozně důležitý vůbec tady do toho zase mindsetu se dostat. Že vlastně to, že je těžký období, nemusí nutně znamenat, že je vždycky špatný.
hlediska té delší perspektivy rozhodně ne, no, ale je dobrý trénovat na to předtím, aby člověk, když po co přijde ta krize, tak už měl nějaký jako nějakou zásobu, kam sáhnout a po jakých nástrojích třeba sáhnout, když je zlé, což pro mě třeba pořád ta meditace je nástroj všech nástrojů, no já jako si nemůžu pomoct a vlastně jsem ti neřekla, ty jsi říkal, že je to pro tebe těžký a já si myslím, že je to téměř nemožný pro člověka samotného dělat to jako sám doma se to naučit, že je to jako sice jednoduchá věc, ale hodně důležitá v nějaký skupině, aspoň jako do začátku a projít to s nějakým kvalifikovaným lektorem, s někým, kdo ti tím provede a ukáže ti ty zákoutí, hele, mně se děje tohle, může se ti to stát takhle a takhle, jo, prostě to jsou věci, se kterými si člověk doma sám neví úplně rady a pro toho to může třeba odradit, že jako vydrží pár dní v kuse nebo měsíc, dva, ale přesně mu nikdo neřekne, hele, ale to ti nemá nosit, že nějaký dobrý pocity, to je zásobárna síly pro třeba nějaký budoucí krize, ale neznamená to, že se na to budeš těšit, že to je úplně normální se na to netěšit, muset se do toho kopat, mít pocit, že to je úplně zbytečný tady někde sedět a nic nedělat, teď je potřeba dělat, zachraňovat ten svět. Ale to jsou právě takové jemné niance, které je potřeba postupně rozkrýt a zjistit se za nima. Úplně teda na závěr, podle tebe, podle tvý dosavadní životní zkušenosti, co považuješ za nějaký smysl života nebo jaké jsou pro tebe nejdůležitější hodnoty? No, to je skvělá otázka. Jako já musím říct, že vlastně nad tím přemýšlím dennodenně a nemám určitě jako konečnou odpověď a ta odpověď jako součástí té odpovědi je určitě i to, že je určitě něco, co nás přesahuje nějakým způsobem a k tomu je dobrý nějak jako směřovat. Přesně ta vesmírná perspektiva toho, že ty věci jdou od někud nikam a my úplně jako nevíme kam a proč se dějou ty a ty věci a proč zrovna mě tohle a tamhle tomu něco jiného. Ale je důležitý si jako tom najít, já se v tom hledám, co já s tím můžu udělat, že se mi ta věc děje a jak vlastně i všechny ty teorie vědecký se shodujou, i třeba velký náboženství, že takovým jako nejdůležitějším smyslem je láska, která se projevuje ve vztazích, že třeba největší studie o štěstí Harvardská říká přesně tohleto, že ty vztahy jsou to hlavní. Nebo i zkušenosti s lidma, který umírají a který nějak reflektují život na té smrtelné posteli a říkají, čeho nejvíc litují, je o tom i knížka jedna, že jo, čeho lidi nejvíc litují před smrtí, tak jsou přesně o tomhletom, že litují, že neměli víc těch vztahů mezi sebou, víc lásky, kterou by skrz ty vztahy mohli projevovat. Tak tohleto mi tam přijde jako pro mě takový nejvíc esenciální. Ale tam je pak otázka, co ta láska právě je. Že, a pro mě je důležité, že to není o nějaký emoci, která se nedá ovlivnit, ale že to je o tom činu a o tom přijetí taky. Že ty věci, jak jsou, potřebuji přijmout, abych je mohla nějak jako dobře opečovat, případně i pustit, nebejt na nich závislá, což je taky velký téma spojený s láskou, který zabíhá do buddhistické psychologie zase třeba, tak takový to nelpění na věcech, protože až teprve, když na věci nelpím, nejsem závislá na tom druhém, tak ho můžu doopravdy milovat. A to je jako velká výzva. A vlastně mně se jako hodně líbí jedna taková věta, že my jsme nepřišli na svět, aby jsme ho měnili, ale aby jsme ho milovali. Což je pro mě úplně jako, já jsem takový ten bojovník za lepší všechno, prostě jo, i lepší rodina, že jo, vznikla lepší vztahy a pořádně jako pracovat, makat na tom, aby se změnil svět k lepšímu. Ale ono to tam všechno je, to je správně, to by člověk jako měl dělat. Ale současně ty moudrý lidi a ty vymeditovaný říkají v tomhletom zápalu a boji o ten lepší svět je důležitý nebejt na něm závislej. Což je jako velmi jemná hranice, který
já jenom takhle zatím zhlížím. Já ještě jako tohleto mám víc načtený, než že bych to žila, ale je to něco, k čemu směřu a co si myslím, že je ten smysl. Co by mohl být. Tohle jsme jednou se přesně bavili s Jirkou Rozvařilem. Přesně jsme tohle říkali, že asi není ideál toho nic nedělat. Protože ten, co jenom tamhle někdy bude sám meditovat v horách a pak tam sám zemře a nic nikdy neudělá, tak asi taky není jako úplně tam, kam by to mělo mířit. Ale že zároveň jako něco dělat, o něco se snažit, ale přesně nelpět na tom. Být jakoby na cestě, ale vyrovnaný. Ne vyrovnaný z nic nedělání, ale vyrovnaný, ale zároveň třeba něco dělat. Nebo... Jo, to... Že aby to zase nemířilo k tomu, že si člověk řekl, tak vlastně, jako i když tady budu perfektně meditovat a smířím se s tím, že vlastně je někde válka, já si řeknu, OK, všechno je tak, jak má být, tak to asi taky není úplně. To je obrovský téma tohleto a určitě jako já jsem z toho pole toho měnění těch věcí, ale současně jsem třeba absolvovala několik besed, kde se jako řešilo, k čemu je život člověka, který je v klášteře nebo v nějakém zenovém chrámu a celý život jenom medituje nebo se modlí. A vlastně z těch besed na mě vyplynulo jako těžko sdělitelný poselství, že ten jejich život má taky velký smysl a že to, ty jejich jako přínosy se odehrávají na jiný úrovni, do kterých asi tady nemáme vůbec šanci jít, ale o tomhle tom to není. Jako my asi nemluvíme o lidech, kteří jdou meditovat a makají někde na svém vnitřním životě, ale spíš o lidech, o takový jako běžný třeba populaci, která prostě řekne, mě to nezajímá, nějaká válka, s tím nic neudělám, tady Zemana prostě nezvolím nebo naopak ho volím, protože si myslím, že tohle nemá smysl volit někoho jiného. Jo, prostě takový ty lidi, kteří rezignujou, tak ty potřebují dodat tu ingredienci toho, hele, jdeme, měníme, ale tam to není jako na této rovině, jako lpíme, nelpíme, to je něco úplně kde jinde. OK. Pomalu se dostáváme teda do závěru. Já bych chtěl posluchačům poděkovat, že poslouchali a právě jsme si říkali, že jako drobný dárek všem, který doposlouchají až sem, tak na tu konferenci, kde oba budeme jako řečníci, konferenci Osobní růst, vám dáme při registraci 30% dolů, takže když u registrace dáte DT30, jako Deep Talks 30, DT30, tak budete mít o 30% lepší vstup, takže rádi vás uvidíme naživo, budu tam jak já, tak Paula. Mějte se krásně a u dalšího dílu se těším na viděnou.